8 numara Olga Gras, Rusya. 87,5 kilo, birinci kaldırış. Mluvili jsme o světových rekordech, trhu je v této kategorii nejlepším výkonem prozatím z loňského roku. Xiaomin Chenová trhla 112,5 kg. Nicméně telku světového rekordu. Держи. Молодец. Держи. Пускай. Teď jsme ovšem sledovali další pokus. Byl to první pokus Olgy Glazové na 87,5 kg. No, očekávat znovu na 95 kg. Teď přichází Olga Glazová a už se přidalo znovu o 2,5 kg, 92,5, tedy Olgy, 20leté ruské závodnice, která má svůj osobák také 95 a také k němu všechno směřuje. 7. z mistrovství světa roku 99, 4. na evropském šampionátu v 98. To však o váhu výš, 69 kg. To zhodila a šla trochu dolů. Teď má problémy, dokonce na koleno, no tak. Za tu bojovnost už minimálně si zasloužila potlesk. Podívejte se na to, přestože pravá noha to nevydržela, na chvíli se podlomila, klekla si, vrátila se ještě zpátky, pak už jak svůj pokus dala. Momentálně Čínka byla na té její síly, ovšem nemusí to tak být. Olga Glazová jde na opravu a tak se nám, které už absolvovaly 3 pokusy, dále se pak do soutěže podívala ještě Bulharka Kirilová, ta však čeká na 95. Poslední pokus na 92,5 kg. Olga Glazová poprvé šla na kolena, uvidíme, co s ní udělá Čínka na podruhý. Держи, молодец. Хорошо. Tentokrát to bylo technicky dobré, především ta první fáze byla o mnoho rychlejší. Glazová utrhla 92,5. Tím se také loučí s trhem.